Povinnost je ta, že povinné osoby, tedy pro nás účetní, daňový poradce, auditor, musí oznámit nesrovnalost za podmínek, které stanovuje AML zákon. My jako si řekneme v tom AML zákoně, kdy tyto podmínky jsou, jak se to ohlašuje, co musíte udělat vůči klientovi a podobně. Tady jenom si bych asi řekl, že nejdůležitější z tohohle v rámci zákona o evidenci skutečných majitelů odnes si je, že ty práva a povinnosti správního jednání zastírající osobou skutečného majitele, které vznikly v době, kdy není skutečný majitel zapsán v evidenci skutečných majitelů, nelze vymáhat. A to platí bez ohledu na to, kterým právním řádem se právní jednání řídí. To znamená, představte si, že budete uzavírat nějaký obchod s nějakou právnickou osobou, která nemá zapsaného skutečného majitele a skutečného majitele má mít zapsané. Co se v tu chvíli stane? Vy uzavřete ten obchod, ale vlastně ve chvíli, kdy vy mu dodáte zboží, on vám nezaplatí, tak se bude jako těžko vymáhat po takové právnické osobě něco, když my tady máme přímo napsáno, že pokud nemá skutečného majitele zapsaného v evidenci, tak vlastně nelze vymáhat po něm ty práva. To znamená, on by ani neměl správně uzavírat tu smlouvu s vámi a vy byste si ho měli předem ověřit. Takže tady nejenom pouze tedy pro ty povinné osoby, jako jsou poradci, účetní, auditoři, ale určitě i jako podnikatelé byste si měli být vědomi, že pokud obchodujete s nějakou právnickou osobou, která nemá zapsaného skutečného majitele a má ho mít zapsaného, tak vlastně ty jeho právní jednání nemusí být vůbec vymahatelné.